Čechov nad Kněžnou přichází Karel Ludvík. Karel Ludvík, který má početný fanklub. S ním přichází také trenér Filip Benda. Karel má nejlepší písničku na příchod. Karel nastupuje do svého 5. MMA zápasu s tím, že má 4 vítězství. Tak uvidíme, jestli ten 5. zápas bude vítězným a tou tečkou bude titul mistra České republiky. Takže dámy a pánové, do klece přichází bojovník, jehož jméno je Karel Ludvík. A zároveň podpořím oba bojovníky před jejich zápasem. Pravidla. Je to 3x3 amatérský pravidla, dávajte si pozor na zátylek, je to podle juniorských pravidel, máte zakázaný lokty a kolena na hlavu. Pokud chcete, pardon, 3x2, a pokud chcete, podejte si dozor. Tak já myslím, že Dominika krásné slečny rozhodili. I náš rozhodčí je jenom člověk. Takže Dominiku skutečně 3x2 minuty. A je to MMA. Pojď, vámo, pojď, pojď! Pojď, pojď! Pracuj si tam! Pojď, pojď! Víš to? Rachlí! Pojď si ho vzít na zem. Pojď, nech to tam pěkně, tref to! Nech to tam, ne, pěkně, pěkně, pojď, pojď, pojď! To je ono! Hop! Tak, dobrý je to! Pojď si ho vzít, Čivova! To je ono! To je ono! Zkus to! Pojď, Jukáno! Jo! Pojď, dlouhý mu to! Zkus to! Drž to! Drž to! Pojď, Čivova! Vadí mu to! Vadí mu to! Pojď, ještě máš 15, držo! Ne! Stání to! Pojď, pojď!
Batok tam někdo hlídá? Tak a před námi je poslední kolo fightu mezi Michalem Hudákem a Karlem Ludvíkem. Pojďme ho řádně pozbudit. Pojď!
pojď! Démona, pojď! Zvaneš to! Standardy, kámo! Nevotočí ti to! Pracuj na něm, tak! Točí ho a to si pohlídáme! Tohle ti nestane! Nevstane ti! Pojď, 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 pojď ještě! Pracuj na něm, víc! To je ono! To je ono! To je ono! Pojď, je to tvoje! Je to tvoje tohle! Pojď 20, pojď! To je ono! Je to tvoje, ne, tohle ti nevadí! Tohle ti nevadí! Tak! A znova hoď, jo! Znova hoď! Michal Vodák, Karel Ludvík, pojďme pořádně zatleskat! Nyní je verdikt v rukou rozhodčích, počkáme si na jejich hodnocení. Ještě horší než tam bejt, ty vole. Jinak dlužno podotknout, pokud koukáte také na mého kolegu moderátora, má krásný triko, který si tady můžete také zakoupit od Drill Athletics a děkujeme jim za jejich partnerství. Tak poprosíme oba bojovníky do středu. Rozhodčí rozhodli 3-0 na body ve prospěch Červené Orly. Chihuahua. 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 Chihuahua.